Dobrý den, dámy a pánové, vítejte na tomto terapeutickém sezení. Jmenuji se doktor Ladislav Kolor a rád bych vám představil své techniky velmi závažné světové choroby zvané barvoslepost. Jste zde, jelikož nedovedete správně rozpoznávat barvy. Nestejte se za to, zdravotní problémy může mít občas každý. Takže nebudeme to déle zhlžovat. Dámy a pánové, jdeme na to. Tak se posaďte, podívejte se na mě. Vyplázněte jazyk a řekněte ano, dobře, tam je to v pořádku. Dobré znamení na samém počátku. Za to s očima bude to horší. Zaměřte na pleť mou teď svoje oči. Co vidíte? Že jste černý. To se dalo čekat, nejsi jedinej. Ale mám teď hodně zlou zprávu. Nejsem černej, máš totiž vadu. Já jsem snědej, ale tvoje oči vidí černou. No a to svědčí o téhle chorobě, že je fakt nutné začít léčbu, dokud nevypukne. Podejte zrcátko, sestři, prosím. Jakou barvu teď vidí tvé oči? Vidím bílou, jsem totiž černý. Vidíš špatně, znovu říkám ne. Kdyby se byl fakt, jak říkáš, bílej, byl bys zřejmě mrtvej. Bude nutné léčit vás xx let. Tohle není jenom černobílej svět. Doktor Ladislav Kolor vašim službám. Vidět barevnej svět já pomůžu vám. No natvrdo půjdeme dál. No sestři, pozvěte je mi ho dál. Co vidíte? Je černý. Bohužel od malička je hnědej. Kdyby byl černý, měl by to těžký. Musel by na něj někdo vylej benzín a pak ho zapálit, potom by zřejmě byl fakt černý, ale jinak ne. Děkujeme mi, rádo se stalo. Sestři, tohle mám dost, chci dalšího. Ale, Mr. Jack Wood, jak se dnes cítíte? Tak Jacku, řekni mi, jakou má barvu pleť ty sestřičky použij hlavu. A jste si tím jistý, protože je pink a vy jste barvoslepej. A jakou barvu vidíte na mě? Zase špatně, ale je paradox pejt ve 3 černý a ve 3:02 pejt zase bílej. Je to dřina, ta doktořina, no pane Wood, blbá novina. Musím vás léčit xx let, protože vidíte jen černobílej svět. Bude nutné léčit vás xx let. Tohle není jenom černobílej svět. Doktor Ladislav Kolor vašim službám. Vidět barevnej svět já pomůžu vám. Bude nutné léčit vás xx let. Tohle není jenom černobílej svět. Doktor Ladislav Kolor vašim službám. Vidět barevnej svět já pomůžu vám. Měli bychom říkat si hnědoši, růžoši, žlutoši, čověčoši. Jaký pocit by asi měl šoči, kdyby viděla, jak se to tu řeší? Kam zařadit se, když nevím sám, jestli jsem bílej nebo černý chuligán? A co vy máte? Pořádku zrak? Sami si odpovězte, jestli je to tak. Dámy a pánové, to bylo pro dnešek vše. Zítra si prosím vás vemte cvičky. Nashledanou.